Tak, zdravím. Rozhodl jsem se vytvořit návod k instalaci a nastavení odečítače NVDA a české syntéze EPOS. Takže nejdřív začneme s tažením. EPOS, všecko to budu dělat přes vyhledávač, takže do vyhledávače na Google si zapíšu EPOS 2.4.85p, to je nejnovější verze, potvrdím, a ukáže se mi hned první výsledek je index of download /bin/win32, což je odkaz přímo na stránku, kde se dá verze EPOSu, tahle verze stáhnout. Takže je dobré do vyhledávače zapsat to označení takhle celé, aby se ukázala tahleta stránka. Nebo tam můžete zadat tu adresu, která tady je teďka vidět, to znamená epos.ufe.cz/download/bin/win32 . A tady je seznam teda verzí, nejenom ta nejnovější, ale starší. Já si vyberu tu nejnovější, což je EPOS SATAP 2.4.85p, vyšla 4. února. A stahuji. Teďka si ještě musím stáhnout ten odečítač obrazovky, což je NVDA, takže dám zase do vyhledávače Note NVDA, protože si nepamatuju ty adresy. Teď je tady zase několik výsledků. Mě zajímá, teďka to je ten čtvrtý NVDA _open source screen reader for Windows, nebo pro Windows. Oni fungují i ty předchozí, ale tenhle mně přijde, že to jsou přímo stránky toho NVDA, nvda.projekt.cz. Když to potvrdím, tak se mi ukáže tedy jejich stránka s povídáním o NVDAčku, o tom, jaké jsou nové vlastnosti v nejnovější verzi, a je tady i odkaz NVDA 2015.2, to je odkaz ke stažení. Tak to stáhneme. Teďka si, protože EPOS jako syntéza jsem už stáhnu, to zobrazím ve složce, předpokládám, že to je ve složce stažené. Tak. A tady je ten EPOS, exe, takže to pustím. Teďka systém mi vyhodil hlášku, jestli chci spustit i, když to je z nedůvěryhodného nebo spíš neznámého vydavatele, tak já dám, že ano, chci spustit. A ukáže se mi dialog s výběrem jazyka instalace, je tam defaultně nebo výchozí nastavení čeština, takže potvrdím OK, to nebudu měnit. V dalším okně je informace o verzi té syntézy, takže zase dám další. Pak následuje možnost změnit adresu, kam se to má nainstalovat, zase bych to neměnil, prostě do program files bych to nechal a dám tlačítko další. A pak je tam možnost je tam, že to vytvoří složku EPOS, potvrdím opět další, nic neměním. A dokončím to tlačítkem instalovat. Teďka probíhá instalace. Tak. Zhláška o tom, že se mi to nainstalovalo, OK, a dokončit. Mezitím se mi stáhlo i to NVDAčko, takže pustíme instalaci i k tomu NVDA. Zahraje mi takhle úvodní znělka a odtud už bude NVDA i mluvit při té instalaci. Tak. Tak. Samozřejmě instalace začíná licenčními podmínkami, jinak oba ty softwary jsou freewareové, takže v pohodě. Zaškrtnu, že souhlasím. Ve chvíli, kdy souhlasím, tak se mi aktivují, nebo objeví 3 tlačítka. Spustit dočasnou kopii NVDA, to by se nic neinstalovalo ani nic nevytvářelo, prostě by se to spustilo a hned by to mluvilo.
pak je tady vytvořit přenosnou kopii, to slouží k tomu, když potřebuji třeba NVDA dát na flešku, takže si na flešce vytvořím třeba složku NVDA a do té přes toto tlačítko vytvořit přenosnou kopii. To dá se říct rozbalím, aniž bych to instaloval, a pak to můžu použít třeba u kamaráda na nějakém dalším počítači, aniž bych mu tam něco instaloval. Spustím NVDA exe z té složky na té flešce a mluví mi to i tam na cizím počítači, kde to není nainstalované. Já použiju tlačítko nainstalovat NVDA na váš počítač, to je to první. Ukáže se mi dialogové okno, kde jsou dvě zaškrtávací políčka. První je, že se má spouštět na úvodní obrazovce NVDAčko, to znamená, že mi to bude mluvit i v dialogovém okně pro zadání jména a hesla do systému, a pak je tady zaškrtávací políčko, jestli vytvořit zástupce na pracovní ploše. Já obě ty tlačítka, tedy ty zaškrtávací políčka odškrtnu, protože nechci, aby se mi to spouštilo na úvodní obrazovce, což samozřejmě vy můžete mít zaškrtnuté. A odškrt jsem i toho zástupce, protože při předchozích verzích jsem s tím měl problémy, že se mi ta instalace třeba nepovedla úplně korektně, takže jsem se naučil to odškrtávat. A dám pokračovat. Zase vyskočí systémová hláška o tom, jestli to chci doopravdy instalovat, a pak OK, jakože to je nainstalované. To bylo velmi rychlé, mám to nainstalované. A jinak, já už jsem tady NVDAčko i EPOS měl nainstalovaný, takže kdyby to tak nebylo, tak ještě tam teďka vyskočí dialogové okno o nějakém úvodním nastavení k NVDA, kde se dá nastavit třeba, že má být NVDA key caps lock, nebo to je insert. Já tam mám nastavený insert na stolní počítači, na notebooku, to je caps lock. Je to klávesa, která se používá ke klávesovým zkratkám k NVDAčku. Jak? Teďka si vytvoříme zástupce na ploše, takže půjdeme na tento počítač. Místní disk C, program files 86, tady si najdeme složku NVDA a tady si najdeme NVDA exe a přes kontextové menu odeslat, plocha vytvořit zástupce, si vytvoříme zástupce na ploše. Tak, mám ho tady, můžu to samozřejmě přejmenovat přes kontextové menu nebo přes F2, NVDA si to pojmenuju a vytvořím si k tomu klávesovou zkratku, abych si to mohl spustit klávesovou zkratkou. Takže zase kontextové menu a vlastnosti a tady editační poli klávesové zkratky zadám pravý Alt a N, což je jako klávesová zkratka pro NVDA. Můžete si zvolit i jinou, ale tahle je docela šikovná a dám OK. Tak, teďka jak NVDA vypnu, takže vypnu ho insert a Q, když je vypnutá numerická klávesnice, takže když to nepíše 0, ale je to doopravdy insert a písmenko Q, NVDA se vypne a je vypnuté. Tak, když ho chci zapnout, můžu použít tu klávesu zkratku pravé Alt a N, NVDA se zapne. Teďka, když ho chci nastavovat, tak insert N, nebo NVDA key N, otevře nabídku k nastavení. Zase, protože už jsem to tady měl nastavené, tak mi to mluví hned tím EPOSem, vám to mluvit bude eSpeakem, což je integrovaná syntéza nebo integrovaný hlas v NVDAčku, takže mění se to přes možnosti v tom nastavení, možnosti a hlasové výstupy. Tak a tady v tom dialogovém okně hned první rozbalovací seznam, když ho otevřu, tak je tady eSpeak, tím to mluví na začátku, když to instalujete úplně poprvé a nemáte to nějak změněné. A pak je tady Microsoft Speech API. Takže když se povede nainstalovat i ten EPOS, tak
vyberete Microsoft Speech API a bude to mluvit tím eposem, pokud nemáte nějakou ještě jinou syntézu českou. Tak. Když chci změnit mluvčího, tak dám zase insert n a v možnostech, tentokrát je to třetí položka, nastavení hlasu. Tady v prvním rozbalovacím seznamu si můžu vybrat toho mluvčího, třeba Violka, to je jedno. Tak, už mi tam mluví Violka, já to vrátím na machače. Tak, a teďka se tady dá nastavit tempo, výška, hlasitost a pak nějaké věci, když chci... Tak, pak nějaké věci, když chci přepínat třeba mezi češtinou a angličtinou, ale na to musíte mít i syntézy. Pak jsou tady zaškrtovací políčka týkající se, jak má NVDA oznamovat velká písmena. Jak má oznamovat velká písmena. Jestli slovem velká, anebo pípáním. Já to nemám zaškrtnutý, proč by mě to mělo oznamovat. A pak je tady tlačítko OK samozřejmě. Tak já to nic neměním, takže dám storno. A teďka... jak to uložit, to nastavení? On se neukládá automaticky, takže když dáme zase insert n, tak v této nabídce je uložit nastavení položka. Což musíme udělat ještě předtím, než to vypneme, protože zase, kdybychom to potom zapli a neuložili to, tak nám to zase bude mluvit, nebo bude to nastavené tak, jak to bylo na začátku, takže to je všecko. Jinak to mluvení se určuje kontrolem a to je asi tak všecko, tak to je všecko.